Ježíška. Až to bylo. Ten, co tam ležel, ten malý, jak jsme viděli tady jako miminko. Tam jako šel nahoře. To jsem neviděla. Ježiš, ale Ten je... a má chlupatý zadek. A teda. Podívej. Ale ty lavoky. A ten je ruce. Jen tam trochu trávy. No ale jak to zavřeli? Tak je dostane domů. Tak ještě jsme přišli.